Takže ahoj, já jsem Ondra a dneska se podíváme na to, proč vlastně mluvím. Tak jo, mám tu pár bodů a začneme hned tím prvním a to je s kým vlastně mluvím. Mluvím jenom s mojí rodinou a s jedním mým dlouholetým kamarádem, který ho znám už asi 12 let, nějak tak. A zkrátka známe úplně od malička, no. Další bod je, jak dlouho to trvá a kdy to začalo. No, takže to se úplně jakoby neví, ale podle mě to začalo první den ve školce, kdy jsem se prostě naštval asi, nebo ne, nechtěl jsem do školky. Nechtěl jsem do školky a prostě jsem se naštval a nemluvil jsem s nikým v té školce. A pak druhý den už mi asi přišlo blbý začít mluvit, takže jsem nemluvil ani ten první den, ani druhý, ani třetí, ani čtvrtý, ani pátý. A nemluvil jsem v podstatě do teď. Tak jo, třetí bod je, co se s tím snažím dělat. Už asi 2 roky zpátky jsem začal posílat hlasovky, což byl pro mě jeden z těch větších kroků, co jsem udělal. A pro tenhle rok jsem si dal předsevzetí, že aspoň jednomu člověku zavolám. Tak jo, to by bylo. A to je asi všechno. Nicméně tady to jsou všechno domněnky a je to něco, co mi prostě přišlo, jako že to dává smysl, ale v podstatě nikdo neví, co přesně to je a jak to začalo. Takže tak. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jsem byl trošku informující a doufám, že už se mi to nikdy nezeptáte. A tak. Tak ahoj. Jenom bych chtěl dodat, že našel jsem něco na Wikipedii a máte to v popisku, kdy jste se ho chtěli přečíst něco o tom.